Já myslím, že doleva, Jirko. Ne, tady. Čo? Ještě je někdo vlevo, v chodbě asi, v chodbě, jo? Pobíhám to. Leží, leží, leží. Dobrý jedovat, Jirko. Nechcem se rozdělit teda? Jako, hele, počkej, tak vydrž tady, uděláme fintu, vole. Já půjdu tady po těch schodech, mrsknu tam granát. Jestli to přežiju. Já tady mrsknu vozeď, ten má granát a mrsknu. OK. Vydrž, já se podívám. Je tam týpek. Fulgir, Fulgir. Házím granát. Naběhni mu dozad. Ty vole, já jsem asi sundal. Co je? Teď je mrtvej. Aha. Dobrý, tak to jsem já. Dva? To byly dva? Jo, ty vole, Altin. Kámo. Jo, jo. Altin Space Shieldem. Lol, ty vole. Kámo. Ty vole, docela ty chudáky lituju, vole, co se jim teďka stalo. Jirko, ty vole, naše finta fucking fungovala. Ty očkej, oni měli asi oba dva pilgrimy, já jsem tady zarval. Aha.